Společnost Handl Reality vám ve výhradním zastoupení majitele zprostředkuje prodej historického vinného sklepu v Mikulově. Leží na samém úpatí svatého kopečku a pojí k sobě 329 metrů čtverečních pozemku, který je velmi snadno k nalezení, neboť se jedná hned o první vinný sklep v původní sklepní uličce. V přední části tohoto čerstvě rekonstruovaného objektu nalezneme plně zařízený praktický bar, jež je doplněn o sanitární zázemí. Kvelbený sklep byl postaven roku 1883 a díky vynikající řemeslné práci a následné údržbě odolal zubu času v celé své kráse a dokázal přenést i původní tradiční charakter a atmosféru. V navazující části tak nabízí spoustu podmanivých prostor k příjemnému posezení vašich zákazníků, ale zvládne pojmout i firemní akce, narozeninové oslavy či řízené degustace nejen při otevřených sklepích. To vše v plně elektrifikované stavbě s napojením na inženýrské sítě. Jako bonus možnost rozšíření i o penzion na pozemku nad sklepem, ke kterému je již vypracován projekt. Mikulov je 7,5tisícové město v břeclavském okrese na hranicích s Rakouskem. Jehož historické jádro je městskou památkovou rezervací, díky čemuž se těší vysoké turistické oblibě. Navíc je obklopen nádhernou krajinou s možností přírodního koupání, například v oblíbeném zatopeném lomu. Pro více informací či sjednání prohlídky neváhejte využít uvedený kontakt.